Lidé procházející kolem oblastního muzea v Mostě si nemohou nevšimnout nové střechy, která už z dálky zdobí místní svatostánek umění. Není to ale zdaleka to jediné, čím se může oblastní muzeum nově pochlubit. V budově Mosteckého muzea probíhaly a ještě částečně probíhají rekonstrukce, které si vyžádaly omezení výstavního prostoru. Rekonstrukce probíhala téměř 80 týdnů, to znamená více než rok, a bylo potřeba kromě adaptace těch půdních prostor vyměnit komplet celou krytinu na celé střeše, včetně podbití, včetně veškerých izolací. To znamená, že ta rekonstrukce zasáhla prakticky všechny složky celé té střechy. Již brzy se mohou návštěvníci těšit na zajímavé novinky a nové prostory, do kterých nás s předstihem vzal sám ředitel oblastního muzea a galerie v Mostě Michal Soukup. Nacházíme se na 6. úrovni oblastního muzea a galerie v Mostě, hlavní budovy, což je ta úplně nejvyšší půda, viditelná z dálky ze všech stran, z celého Mostecka, která donedávna sloužila pouze jako provozní prostor, nebyl zateplen, neměl podlahu. Nyní zde bude výstavní sál. A jaká výstava zrekonstruované prostory otevře? To už tak trochu napovídá pozadí, tady za námi, které je poutávkou na výstavu Mýtus Atom věnované uranu, respektive historii uranového hornictví a významu uranu a obecně radioaktivních prvků v současnosti, v minulosti i v budoucnosti. Slavnostní zahájení výstavy je naplánováno na 10. října 17. hodinu, takže všechny srdečně zveme. Já už jen dodám, že součástí instalace je i výběr z exponátů zapůjčených těžební společností Vizmut, dále dokumentace léčebných využití radioaktivních látek, ale i jaderných zbraní a připraven je i pestrý doprovodný program s důrazem na různé aspekty tématu a lektorovaný program pro školy.